Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Podíváme se, jak se dá vyřešit další úloha z testu na přijímací zkoušku na střední školu. A dneska nás tady čeká rozhodování, jestli daná věc platí nebo neplatí. Takže máme tady nějakou slovní úlohu. Konkrétně tady víme, že půdorys domu má tvar obdélníku, takže klidně si tady můžeme nakreslit nějaký obdélník. Tak, obdélník. A víme, že šířka domu je 10, takže tu máme 10. V plánu je tato šířka vyznačena délkou úsečkou o délce 10 cm. Délka domu je v plánu zakreslena jako úsečka o délce 2 decimetry. Tak, a oni se nás ptají, jestli odpovídá to měřítko, jestli je skutečná délka domu 20 metrů a pak něco ohledně obsahu. Tak. To, co je dobrý si třeba přepsat, vidíme, že ta délka je tady 2 decimetry, ale zároveň víme, že jsme tam měli něco i v centimetrech, takže je dobrý vždycky používat stejné jednotky. Jo? Teď bych si klidně ty 2 decimetry převedl na to, že je to 20 cm na tom plánku, takže takhle jsem tam napsal 20. A ještě je dobrý si poznačit, že teda víme, že když šířka domu je 10 metrů a na plánku je to 10 cm. Jo, a tím, že my víme, že 1 metr je 100 cm, tak vlastně ten plánek je 100krát zmenšený. Jo, nebo taky jinými slovy, 1 cm je 100 cm v reálu. Jo, takhle tady nemůžu úplně napsat, že 1 cm je 100 cm, to nedá smysl. A když k tomu dodáme, že 1 cm na plánku, plánek, já tady možná místo rovná se radši tady dám tečky, jo, že to tak jako tomu odpovídá. 1 cm na plánku odpovídá 100 cm naživo. Tak. Jo, a z toho můžeme vycházet. Měřítko plánu, tím pádem víme, že není 1 ku 1000, ale 1 ku 100. Jo, 1 cm znamená 100 cm. To je 1 ku 100, ne 1 ku 1000. Takže to první je ne. Tak. Skutečná délka domu je 20. To víme, že je v pořádku. Jo, protože na plánku jsou to ty 2 decimetry. To jsme si převedli, že je 20 cm. A víme, když 1 cm je vlastně 1 metr, 20 cm bude 20 metrů. Takže to je v pořádku. Jo? Takže tady je odpověď ano. Tak. No a pak se ptají, obsah obdélníku na plánku a obsah půdorysu domu jsou v poměru 1 ku 100. Tak když bychom si to spočítali, máme 20 x 10, to je 200 cm čtverečních na plánku. Plánek. A víme, že je to vlastně 20 metrů krát 10 metrů. Což je vlastně 20 metrů je teda 2000 cm krát 1000 cm, že jo, těch 10 metrů. Takže to by bylo 2 miliony. Takhle 2 a 6 nul. A když bychom poškrtali ty nuly, co tam máme společný, takže tady dáme 2 nuly pryč, 2 nuly pryč. A ještě to můžeme celý vydělit 2. Jo, 2 děleno 2 je 1, 2000 děleno 2, 20 000 děleno 2 je 10 000. Tak vidíme, že ten poměr je jiný. Jo, tím, že je to plocha, jasný, ten plánek byl 1 ku 100, ale tím, že je to ve 2 směrech, tak se to vlastně vynásobilo. Jo, 1 ku 100 krát 1 ku 100 v podstatě, proto je to 1 ku 10 000. Což neodpovídá tomu, co říkají oni, takže je to špatně. Jo, takže tady je odpověď ne. Tak.
Tím je tady tato úloha vyřešená. Jo, koukám, že tady část asi nebyla vidět na kameře, tak to tady posunu. Jo. Takže je dobrý za prvé si převádět ty věci do stejných jednotek. Jo, měli jsme 10 cm, tak 2 decimetry jsme si dali jako 20 cm. Většinou se to hodí si to i nakreslit, takže jsme si nakreslili ten půdorys toho domu na tom plánku. Získali jsme, v jakém je to tom poměru a pak jsme dopočítali ten zbytek. Tak, já doufám, že to šlo pochopit a budu se těšit u dalšího videa. Tak se taky mějte. Ahoj.